Tak, dobré dopoledne, bratři a sestry. Minulý týden měla svědectví moje manželka, tak tento týden se s vámi podělím já o tom, jak Pán Bůh přišel do mého života, jak v něm pracoval a pracuje neustále. Narodil jsem se, ještě než začnu, tak bych se měl asi představit, jmenuji se Eda Tubola a kdybyste někdo potom někdy chtěl, měl nějaké otázky, tak můžete se mnou kdykoliv spojit. Narodil jsem se do nevěřící rodiny. O Bohu jsem se ale dozvěděl docela brzy, a to díky babičce, která mi o něm říkala, a taky mě zhruba kolem 8. roku naučila modlitbu Otčenáš. Moje rodiče byli vždy úžasní, pohostinní lidé, pevně semknutí s moravskou kulturou. Takže vždy bylo blízko k alkoholu a všem místním kulturním zvykům, což mělo za následek můj docela brzký kontakt s hospodským prostředím. Víceméně u nás doma panovala pohoda. Rodiče v dobré víře milovali všechno, co mi na očích viděli, takže se ze mě postupně stal takový bezstarostný vesnický týpek, který vymetal každou akci, zábavu, diskotéku. Prostě kde se něco dělo, tam musel být Eda. Docela brzy jsem se také setkal s okultismem, kterým se v minulosti zabývali moji předkové a praktikovali ho také v našem domě, takže po nich zůstalo hodně knih a jiných pomůcek. Konkrétně šlo o seance, na kterých se vyvolali duchové a o věštění budoucnosti z hvězd. Kupoval jsem si všechny možné časopisy a knihy a chtěl jsem se o těchto věcech dozvědět co nejvíc, ale kýžený výsledek to nemělo. Na člověk se ze mě nestával a já čím dál tím víc propadal alkoholu a s tím spojenýma hříšnostma. A jak už je to u mě zvykem, jak už to u mě bývá, byl jsem opravdu hodně extrémní, a to i na místní hospodské poměry. Takže to byla jen otázka času, než by se stalo něco hodně špatného. Bůh to se mnou ale zamýšlel jinak. Ve 22 letech jsem poprvé potkal moji ženu, kterou si Bůh použil na mé cestě k němu. Díky ní se mi dal Pán poznat ještě dřív, než bych udělal něco, co by už nešlo zvrátit zpátky a později by pravděpodobně došlo i k rozdělení naší rodiny, k čemuž v důsledcích mého způsobu života směřovalo. Víra v Ježíše a moje žena jsou dvě nejúžasnější věci, které mi Pán Bůh dal. Trvalo mi to ale pěkných pár let. A nejprve mě Pán pokořil a ukázal mi tu velkou bídu mého života a ukázal mi a dal mi sáhnout si až na úplné dno. Nechal mě vymáchat se v tom pomyslném hnoji mého hříšného života. Všechny knihy, časopisy a články, které se týkaly nadpřirozena, mě přestávaly postupně naplňovat. Všechno už v nich bylo pro mě nedostatečné a nezajímavé. Prostě to pořád tak nějak nebylo ono. A někdy zhruba v té době mi Jitka, moje žena, dala malou Bibli a já si v ní občas, ale velmi opatrně, začal číst. Jelikož jsem se v ní dočetl o hříchu, tak jsem ji často odkládal a říkal jsem si něco jako, že když o tom nebudu vědět, tak se tím nemusím trápit, ale pořád mě to k ní vracelo zpátky. Zlom v tom všem nastal až na English Campu, na anglickém táboře, na který Jitka moc chtěla a já jen jsem nevěděl, o co vlastně jde, tak jsem souhlasil také. Poprvé jsem se tam setkal s křesťany a plně na mě zapůsobilo Boží slovo. A evangelium, které tam bylo věrně a srozumitelně zvěstováno, a já jsem přijal v modlitbě Krista jako svého pána a spasitele a prosil o odpuštění hříchů. A tak se stalo pro člověka, pro mě nemožné. Bylo mi odpuštěno. Jen tak, ničím jsem si to nezasloužil, nic jsem proto nemohl udělat. Mně, 100% hříšníkovi, dal Pán dar, který je dodnes nad mé chápání. Dostal jsem milost. Ale Bůh, jak už je jeho přirozeností, udělal daleko víc, než jen, že zachránil mě, ale s ním i moji rodinu. Dal se poznat i mým rodičům a přivedl nás do sboru, který ho miluje, kde slovo bratr nabývá úplně jiného rozměru, kde jsme našli skutečnou rodinu a kde je především věrně kázáno evangelium, že Pán Ježíš, Bůh, stvořitel vesmíru,
A všeho, co je v něm, má k nám takovou lásku, že se kvůli takovým, jako jsem já, ponížil, opustil svou božskou podstatu, odešel z nebe a stal se člověkem. Žil dokonalý život bez hříchu, aby opět z jeho lásky k nám a v poslušnosti svému otci postoupil smrt, a to smrt na kříži, kde za nás hříšníky vzal všechny ty naše odporné hříchy na sebe, aby těm, kteří uvěří v něho, v jeho život, smrt, vzkříšení a nadevstoupení byly odpuštěny všechny hříchy a mohly být jednou proždy usmířeni s Bohem. A nebýt jeho lásky k nám, čekalo by nás všechny odsouzení, protože jak je psáno v Římanech ve 3. kapitole, nikdo není rozumný, není kdo by hledal Boha. Všichni se odchýlili, všichni propadli zvrácenosti, není kde by činil dobro, není ani jeden. Začátky mého nového života ale nebyly jednoduché. Díky mojí divoké minulosti a prostředí, ve kterém žijeme, nebyla moc dobře přijímána moje změna, k mému velkému překvapení. Někteří kamarádi to nechápali, to, že jsem přestal chodit do hospody, byl a pořád je pro ně úplný nesmysl. Však, proč by si nemohl jednou za čas vyrazit? Byl jsem z toho špatný, ale pak mi pán ukázal, že tak je to podle písma normální. V 1. Petrově listě ve 4. kapitole se píše, že když se již spolu s nimi nevrháte do téhož proudu prostopášností, dráždí je to a urážejí vás. Tak tím mě pán upokojil a přibral mě opět blíže k sobě díky jeho neomylnému slovu. Ale ne vždy a ne všichni to odsuzovali. I když se ze mě okamžitě nestal vzorný křesťan, stále jsem velký hříšník a vím, že dokonalý nikdy nebudu, tak i přesto byl a je ke mně, k nám, Bůh neuvěřitelně trpělivý a dobrý. Skrze mnohé zkoušky mi neustále ukazuje svoji lásku, jak se píše v Židům ve 12. kapitole, neboť koho Bůh miluje, toho přísně vychovává a ukazuje mi neustálou potřebu Krista v mém životě. Lojza, Lenz, Jitka a další lidé kolem mě mi postupně začali vysvětlovat evangelium, co pro nás znamená Kristův kříž a jeho oběť, jak velmi důležité je si uvědomit svoje hříchy, co to vlastně hřích je, vyznat a vyznávat je a především v nich nezůstávat a neživit je. A pomohli mi si uvědomit, že svoboda není to, že si můžu hřešit, jak chci, ale že mám daleko větší svobodu. A to, že hřešit nemusím. Když jsem o tom slyšel Lojzu poprvé mluvit, tak jsem pochopil opravdový význam slova svoboda. Bez těchto bratří, bez zborové rodiny, bez společenství křesťanů, ale hlavně bez božího vedení jak jich, tak mého, bych nikdy sám ze své vlastní síly nedokázal zvládat nástrahy a pokušení světa. Myslím, vím, že je to nemožné. Křesťanský život je celoživotní cesta. Pořád je co zlepšovat a i když pokušení přichází neustále, zejména pokud se hodně pohybujete v nevěřícím prostředí, tak Bůh je tak dobrý a věrný, že nám trpělivě odpouští všechny naše hříchy, když je vyznáváme a upřímně litujeme. Být dobrým svědectvím a žít dobrý život v Kristu je nelehký úkol, ale stojí za to. Bůh nám neslíbil, že to bude jednoduché, ale slíbil nám, že pokud vydržíme, budeme jednou odměněni a tou odměnou je věčný život bez bolestí, bez nemocí a bez hříchu ve společenství svatých biblickém v Božím království. Díky modlitbě můžeme mluvit s Bohem a tak často prosíme za naše starosti, bolesti, nemoci. Možná se úlevy nedočkáme hned, možná ani za rok, možná v tomhle životě vůbec, ale máme naději, že jednou spočineme v jeho náručí.